Já vám přeju krásný den, přeju vám krásný den u dnešního vysílání, které je na téma strach. Na toto téma se podíváme trošku z jiného úhlu pohledu, takovým nestandardním způsobem, kterým, jak doufám, bude pro vás natolik přínosný, abyste se opravdu niterně přestali bát. Já vás teda vítám ještě jednou u dnešního vysílání. Poprosím vás, abyste mi napsali do komentáře, jestli mě dobře slyšíte, jestli naše spojení funguje, a hned poté bychom začali vysílat na toto téma, které mě osobně naplňuje radostí, protože předpokládám, že věty, které nějakým způsobem k vám zkusím energeticky poslat, budou pro vás natolik zásadní, abyste si už předvánoční čas užili v poklidu a ne ve věčném strachu, který můžete mít naprosto z čehokoliv. První věc, o které bych chtěla mluvit, než začnu s dnešním tématem, je přednášková tour, na kterou se často ptáte. Ta proběhne v dubnu roku 2024 a budu jezdit po moravských městech. Program, to znamená, kde budeme, kdy budeme a tak dále, a informace o vstupenkách najdete na mém webu v sekci aktuality již v prosinci. To znamená, pokud chcete přijít na přednášku anebo ji třeba chcete dát někomu jako dárek, tak budete mít určitě ještě možnost, protože pořadatel mě ujistil, že od prosince budou vstupenky v prodeji. To je první věc. Druhá věc, ptáte se na vědomý kemp s Honzou Rakem. Ten proběhne v březnu 2024, je to jarní vědomý kemp, další ročník mého vědomého kempu. A já pevně věřím, že opět z tohoto kempu bude odjíždět zkrátka parta skvělých lidí, kteří nějakým způsobem opravdu intenzivně změní své energetické rozpoložení a začnou tvořit přesně to, co chtějí. Protože to mi přijde z tohoto pohledu jako zásadní, nebýt v té roli oběti, ale stát se vědomým tvůrcem, vědět, o čem to celé je, a nestavět si zase nějaké vzdušné zámky, ale postavit to na něčem, čemu můžete uvěřit. Právě proto je na kempu a bude znova na kempu i Honza Rak, který se pokusí to vysvětlit i vám, to znamená těm, kteří nějakým způsobem používají primárně to rácium a potřebují to vysvětlit trošku jinak, potřebují se na to podívat trošku jinak, aby to mohli vstřebat a eventuálně se pro tuto cestu rozhodnout. Třetí věc, o které bych chtěla mluvit, je, že maják v srdci je ještě pořád naskladněný. To znamená, pokud maják v srdci chcete někomu koupit k Vánocům nebo tuto knížku scháníte pro vás, tak na mém webu ještě několik kusů je k dispozici. Potom bude maják v srdci až během příštího roku, to znamená, až knížky vyprodáme, tak nový tisk a další vlastně vydání této knihy bude až v roce 2024, protože tak mám domluvený termín v tiskárně. Takže to jsou asi věci na úvod, o kterých jsem chtěla mluvit. Než se přesuneme k tématu, které vám slibuji poměrně dlouho a ke kterému jsem se nemohla zkrátka z časových důvodů dříve dostat, a tím je strach. Víte, my lidé jako takoví máme velmi, velmi z mého pohledu chybný předpoklad. A tím předpokladem je to, že potřebujeme mít neustále kontrolu nad situacemi, které se odehrávají kolem nás. A nejenom nad situacemi, ale i nad lidmi, kteří se nějakým způsobem vyskytují v naší blízkosti. Velmi, velmi hezky to je vidět u rodičů dětí. Nemusí to být ale mě malé děti, můžou to být i větší děti. Kdy my v sobě vlastně strach máme skultivovaný tak nějak primárně. A to znamená, že tam je ta práce s tím strachem, tímto neprospěšným způsobem formou té kontroly, maximálně zřetelná, je tam zkrátka maximálně vidět. To znamená, můžete si vzpomenout i na svoje dětství, když o vás v uvozovkách měl někdo strach, můžete si to vzít i z té pozice, že vy jste teď rodiče, ale je to
nejhezčí příklad, jak vlastně lze vidět, jak to celé vzniká od malička. Jo, protože to je takové to, musíš udělat tohle, musíš se obléct takto, jinak se stane tohle. Nesmíš tam chodit, protože se může stát tohle. A těch různých větiček, kterými implantujeme program strachu do mozku malých bytostí, anebo pokud ještě děti nemáte, těch větiček, které vám někdo implantoval do mozku, ať už to pak bylo i ve škole, nebo v prvním vztahu, nebo rodiče, je nespočet. A ten program toho strachu je velmi chytlavý a velmi brzy opanuje tu vaší mysl. Víte, problém, nebo chcete-li to gro, co se děje, ta absurdita toho, co se děje, že tímto způsobem vzniká obrovská propast. Obrovská propast mezi tím, kdo jsem a kdo se snažím být. Já se vám to teď pokusím vysvětlit. Mnoho lidí se zkrátka odvrátí od sebe a dívají se na ten svět kolem sebe podmíněčně nebo reflexivně, chcete-li. To znamená, že my máme reakce na to, co se kolem nás odehrává. Například budou propouštět v naší práci a šup, spustí se náš strach, že přijdeme o místo a hned na něj navazujeme další desítky strachů. To znamená, někdo nám jenom řekne, že se bude ve firmě propouštět a my nemáme strach jen o místo, ale hned máme strach o tu finanční prostředky, máme strach, že nenajdeme nové místo, máme strach, že nezaplatíme hypotéku, máme strach, že potom nebudeme moct někomu něco koupit, máme strach, rozumíte mi, těch strachů, které se naváží na tu informaci, která pramení z toho vnějšího okolí, jsou desítky. A ten strach vlastně znamená, primárně znamená, že nejste se svým bytím v souladu. Vy nejste v harmonii se svým vnitřním já. Protože to, co vy si myslíte, ty domněnky, které si vytváříte, to jsou všechno programy, které ve vás nějakým způsobem už byly zakotveny. Ale to, co opravdu si myslíte vy, jako v tom smyslu, co si myslí vaše duše, vaše já, to nemá s programem nic společného. Proto dochází k takovým absurdním situacím, kdy například vy si myslíte, že máte strach z toho, že se vám něco nepovede, že něco nedokážete. Například máte jít na přijímačky nebo na pohovor nebo vyřídit nějakou neblahou událost. No a vy žijete v tom, že teda máte strach z toho neúspěchu, z toho, že se vám to nepovede. A váš rozum do vás vkládá prostřednictvím všech programů, které vy tam máte v té mysli nahrany, pocit selhání. To znamená, vy se bojíte, že selžete a opět už zatím vidíte spoustu návazných věcí, které by se potom staly. Nebo, jak vy si myslíte v tom aktuálním prožitku, které se potom stanou. Jenže vaše já, vaše vnitřní já, vaše duše, nebo vaše bytostné a vaše existence, můžete to nazvat, jak chcete, tento strach vůbec nemá. Vaše bytostná existence je přesvědčena o tom, že to zvládnete. Ostatně proto vás to jakoby napadá, proto vás to tam pudí, proto máte ten záměr, proto máte třeba chuť najednou zkusit něco nového, nebo proto máte třeba chuť jít na nějaký pohovor. A většinou, když máte takovou tu chuť, to nadšení, tak kultivuje se ten záměr zvnitřku. To znamená, že vy vnímáte, že byste chtěli tuto změnu udělat, anebo vnímáte, že to je pro vás to pravé, že by vás to bavilo, naplňovalo. Ale hned potom nastoupí vaše mysl. Vaše mysl, která spustí program, který vám okamžitě řekne 1000 důvodů, proč to raději neskoušet, protože selžete, neuspějete a protože zkrátka na to nemáte. A váš strach, ať už je o cokoliv, jo, jak již víme z mnoha knih, které jsou velmi, velmi, velmi staré, můžeme
se jmenovat například knihy od Hilla, který to zmiňuje neustále. Těch základních strachů máme asi pět. Je to strach ze smrti, strach ze smrti, z nemoci, z chudoby, potom strach, že co si pomyslí ostatní lidé, nebo že ztratíte vlastně lásku, jo, lidí nebo jejich pozornost. A těch strachů, těch existuje tisíce, ale všechny jsou navázány, dalo by se říct, na těchto pět základních strachů. A z vašeho pohledu se buď můžete utápět ve strachu pořád, anebo se v něm nebudete utápět nikdy, pokud u vás dojde k tomu vibračnímu, energetickému pochopení. Jo? Když cítím strach, tak se odpojuju od sebe sama. To je opravdu třeba pochopit a to je třeba přijmout. Pokud nejsem v souladu s vnitřním já a nežiju v přítomném okamžiku, tak kultivuju strach. Znamená to, že já dávám pozornost všem těm podmínkám kolem mě a žiju v té chiméře, nebo v tom programu, chcete-li, který říká, že ty se cítíš podle toho, co se kolem tebe děje a nemůžeš to tak moc ovlivnit. Jo? Z této pozice opravdu nemůžete nic moc ovlivnit, protože pokud se něco jakoby stane venku a vy z toho máte špatnou náladu a strach, tak samozřejmě v tomto přítomném okamžiku máte tu špatnou náladu a strach, která znova byť na nevědomé bázi vytváří podobné podmínky a přitahuje vibračně velmi, velmi, velmi úzce spojené situace a lidi. To znamená další situaci, kdy vám někdo řekne něco, z čeho budete mít strach, nebo něco, z čeho budete mít špatnou náladu, a tak to můžete nasednout na to ruské kolo a točit se pořád dokola. A nebo se můžete zastavit a pochopit, že tam venku se ukazuje něco, co vytváříte vy tady vevnitř, ať se vám to líbí nebo ne. Většinou to děláme nevědomně a proto je pro nás velmi složité tuto tezi přijmout. Každopádně na strach jako takový se můžeme dívat naprosto odlišným způsobem. Dokonce pro nás může být strach velmi nápomocný, protože vlastně on ve chvíli, kdy ho cítíme, a je úplně jedno, z čeho ho cítíme, nám ukazuje jednu velmi důležitou věc, že vy vaši pozornost dáváte špatným směrem. Pokud cítíte strach, a je teď jedno z čeho, z vyšetření, ze ztráty peněz, z exekuce, z toho, že nenajdete práci, z toho, že umřete sami, z toho, že vůbec umřete, z toho, že nenajdete partnera, z toho, že vás partner podvádí, z toho, že vás nepřijmou na vysokou školu, z toho, že neuděláte autoškolu, je milion důvodů, z čeho můžete mít strach. Tak to znamená, že vy dáváte pozornost a koncentrujete se na myšlenky a z nich na pramenící pocity, které pro vás nejsou prospěšné. A děláte to, pojďme si to přiznat. Vzpomeňte si teď tady, jak jste, když máte z něčeho strach, o čem přemýšlíte. Někomu spustí strach zprávy v televizi, někomu, že mu někdo něco řekne, někomu, že komunikuje s někým vážně nemocným. Ale každopádně ten váš strach měl spouštěč. A ten spouštěč nebyl rozhodně proto, že jste byli v přítomném okamžiku v prospěšném naladění. Prospěšné naladění znamená, že jste tady a teď v pokoji s tím, co vytváříte a s tím, co přijímáte. To znamená, když se mi něco venku nelíbí, tak to přijmu, nemusím s tím souhlasit, nemusí se mi to líbit, nemusím to tak úplně chtít, ale chápu už, že jsem to nějak vytvořila, takže to přijmu. A pokud to je něco, co by ve mně okamžitě vzbuzovalo nepříjemné pocity, lítostivé pocity, vzteklé pocity, zlé pocity, tak to opustím a dám moji pozornost někam, z čeho vím, že se budu cítit dobře. To je ten naprostý základ, že každý ten váš strach je indicie tohoto principu, o kterém velmi často a ráda mluvím, protože to tak je. Ale bohužel my nejsme tak nastaveni ani vychováváni, aby jsme to mohli přijmout a aby jsme to mohli kultivovat. A pak k tomuto myšlení, smýšlení nebo k této práci na sobě sama docházíme, když už jsme
ve středním věku nebo když jsme na té životní cestě a chceme něco změnit a nejde nám to. A pak teprve se pídíme po tom, jak to máme udělat. Pokud budete pozorovat věci, které ve vás vzbuzují strach, pokud budete se bavit s lidmi, kteří ve vás vzbuzují strach, nebo to, co říkají, ve vás vzbuzuje strach, tak stahujete se tímto vzájemně do neprospěšného uvažování. V tom neprospěšném uvažování to je jak hnojivo, když si představíte, pro ty výhonky toho strachu. To znamená, ten strach bude sílit a sílit a sílit. Ostatně zhruba před 2 nebo kdy to bylo ta doba, kdy se něco dělo, tam to bylo jasně patrný. Ta kolektivní energie, kdy prostě jeden se bál a i lidé, kteří byli velmi silní ve své mentální složce, podlehli leckteří, podlehli, protože každý den pozorovali podmínky. Ono bylo velmi těžké nepozorovat, protože pokud teda jste se neodpojili jako já nebo lidé, kteří se starají o to, aby se cítili dobře, tak na každém rohu jste získávali informace, z kterých jste se nemohli cítit jinak než špatně. Pokud se cítíte špatně, máte obavu. Pokud máte obavu, skultivujete strach. A mohla bych tady říkat spoustu. A spoustu pouček, které by se mohly zdát jako důležité nebo by se mohly zdát jako velmi specificky mířené, ale z mého pohledu je důležitý pochopit, že štěstí nezávisí, a to znamená ani váš stav klidu, nezávisí na kontrole vašeho okolí. Pokud neustále kvůli tomu, aby vy jste neměli strach, kontrolujete svoje okolí, hlídáte rodiče, hlídáte děti, v každý vaší větě se ozývá ta podprahová zpráva. Mám strach, měj strach, může se ti něco stát. Tak předáváte naprosto stejný program, anebo ho přejímáte od lidí kolem sebe. A protože my, většina z nás, v tomto nastavení vyrostla, tak to v sobě máme a přijde nám to v pořádku a normální. Přijde nám normální říkat dětem, hele, tě zastrci triko, onemocníš. Nebo je chřipková epidemie, určitě to dostaneme, nepůjdeme mezi děti. Nebo už to řádí. Jo, možná se nás to taky bude týkat. Přijde nám to normální, že tato zaklínadla, tato verbální a energetická zaklínadla, protože do nich dáváme velkou energii, energii strachu, vyslovujeme každý den a pak se divíme, že něco z těchto zaklínadel se nám ukáže v té hmotné realitě, která je vždycky až po tom, co my energeticky něco vytvoříme, vlastně zhmotněná v té naší zkušenosti. Takže není to tak, že my něco pozorujeme a pak se to stane. Je to tak, že my napřed tady máme za to, že se to stalo. My věříme, že se to může stát. My věříme, že to k nám přichází a pak se to teda ukáže. Když pochopíme tento princip a pokusíme se ho celý otočit, tak z našeho strachu, který nás paralyzuje a drží nás na místě a nechce nás pustit ani o krok k naší duši, nechce, abyste zkoušeli nové věci, nechce, abyste z vaší komfortní zóny vylezli, nechce, abyste dávali kompetence svým dětem, strach nechce, abyste jim věřili, že jsou zdraví a zdraví zůstanou. Jo, my sice chceme, aby naše děti byly zdraví, ale na druhou stranu je dovedeme 10x denně podprahově zvyklat větama, které s tímto vůbec nerezonují, které jsou naprostým protikladem toho, že chceme zdraví našich dětí. U nás doma třeba slovo nemoc vůbec se nepoužívá. Nikdo ho nepoužívá, děti teda nikdy nemocní nebyly, ale to považujeme za samozřejmost. My považujeme za, my věříme, že samozřejmý je, ne samozřejmý jako že málo pokory, ale že to je normální a zdravý, být zdravý. Jo? V dnešní společnosti populace se bere jako norma, že lidé jsou nemocní, že musí onemocnět minimálně chřipkou nebo nastydnutím, minimálně různýma dětskýma nemocema. A když se tomu neděje, tak jako, až jako by vyčníváte z toho kolektivu, až vyčníváte z těch témat, protože velmi těžko se odpovídá na to třeba,
Vždyť víš, že to řádí jsme všichni nemocní, když u vás nic nikdy neřádí. A velmi těžko se to vysvětluje lidem, kteří to nechtějí přijmout. A já nechci píchat do žádného bolavého vašeho místa. A nechci ani, abyste měli z toho pocit, že jste nedostateční, protože jste úžasní. Jediné, co je potřeba, abyste se strachu zbavili, abyste dokázali tu sílu, kterou zkrátka máte, použít a zkultivovat ji do rozměrů, které vám budou velmi platné ve vašem dalším životě, je jediná věc. Pochopit, že ten princip, který jsme se učili, je celý obráceně. To znamená, napřed něco vytvářím tady a pokud už se to děje, pokud už se kolem vás něco děje, co se vám nelíbí, tak už to bylo vytvořené, tak to přijmu. A jakmile cítím, že z toho nemám dobrou náladu, že mě to stahuje dolů, že mám strach, že začínám mít myšlenky strachu, tak okamžitě moji pozornost, a to je tvrdá vědomá práce, kterou musíte zpočátku dělat mnohonásobně častěji, než děláte jiné věci za den, stáhnu vědomě pozornost k myšlenkám, které mi udělají radost, z níž můžu načerpat dobré pocity, k čemukoliv. Jo? To znamená, udělám něco, co mě potěší, zavolám někomu, kdo vím, že si nestěžuje, pustím si část třeba nějakého dokumentu, kde vím, že mě to znova dostane do toho prospěšného proudu. Protože pokud toto neuděláte, tak jediné, co budete dělat ve svém životě, je pozorovat vnější podmínky, nadávat na ně nebo být z nich smutní, přepadlí, zklamaní, lítostiví a čerpat z nich další a další a další věmy pro váš strach. A nebo se na to vykašlete a pochopíte, že pokud udržíte svoji pozornost u toho, co se vám líbí, u toho, co máte rádi, u toho, co milujete, u toho, co vám udělalo radost, kdykoliv ve vašem životě, tak z toho pramenějí pouze a jenom pocity, které jsou nosnou silou pro to, abyste byli ve spojení s vlastní existencí a neuvažovali jste o tom, že máte z něčeho strach. A když už ten strach přijde, když ho pocítíte, tak nebudete paralyzovaní a nebudete říkat, je, už mám zase strach. Ne, ne, ne. Vy mu poděkujete a řeknete děkuju ti, protože ho začnete chápat jinak, jako podporovatele toho, že vám ukazuje na to, že vaše pozornost je posílána špatným, neprospěšným směrem. A když si tohle zapamatujete a začnete toto aplikovat, tak během pár dní a maximálně týdnů se začnou ve vašem životě věci, teď mě napadlo měnit divoce, což by se rýmovalo, ale opravdu uvidíte a pocítíte obrovské změny. A já pevně věřím, že to zkusíte, protože ty vaše strachy, které jste mi psali do komentářů tady u příspěvku na facebookové stránce Detoxikuj život, jsou, když si je i pročtete vzájemně, pořád stejný. Bojíte se o sebe, bojíte se o někoho, bojíte se, že se něco stane, bojíte se, že nevystačíte finančně, bojíte se, že budete mít hlad, bojíte se, že neuděláte zkoušky, bojíte se, že onemocníte. S každou touto větou tvoříte to, čeho se bojíte. A nejenom touto větou, ale hlavně tou emocí, to je ta síla, síla tvoření, kterou přitom cítíte. Takže ještě jednou, přestaňte prosím pozorovat podmínky kolem vás a začněte pozorovat to, co je v nás, to, co tam máte. To znamená vaše pocity. To je indikátor největšího kalibru, který můžete ve vašem životě získat. Jakmile máte strach, poděkujte mu za informaci, že vaše pozornost proudí neprospěšným směrem a pro Boha udělejte něco. Udělejte cokoliv, z čeho budete mít dobrý pocit. A čím častěji to budete dělat a čím víc budete kultivovat dobrý pocit ve vašem každodenním životě, v každodenním přítomném okamžiku, tak tím rychleji se váš život změní. Já pevně věřím, že toto video bude pro vás přínosné, že přestanete prostě se bát zbytečností,
protože víte, na závěr bych vám chtěla říct ještě jednu věc. Když se ptali, a když jsem se i já ptala v mém výzkumu, když jsem studovala psychologii, starých lidí, čeho nejvíce litují, tak skoro nikdo neřekl, že ničeho, co udělal. Ale většina litovala toho, co neudělali, protože měli strach. A teď v době, kdy vyhlížejí ukončení své pozemské pouti, vlastně přemýšlí o tom, že ten strach je tak paralyzoval, že prožili velkou část života v tom, co vlastně vůbec nechtěli. Nebo neskusili to, co chtěli, kam je to půdělo, kam je to hnalo. A pak těm lidem ten život přijde vlastně prožitý jenom na půl. Jenom tak mělce a najednou na konci té pouti jim to přišlo jako obrovská škoda. Takže prosím, podívejte se na strach prospěšně. Pusťte si to ještě jednou a napište mi do komentáře, jestli to vyzkoušíte. Jinak já se na vás budu těšit v neděli v Hradci Králové, kdo budete v Aldisu, tak já tam mám přednášku, kam mě pozval pořadatel. Je to přednáška, kde se dozvíte, jak vědomě tvořit a myslím si, že pro vás bude přínosem. To znamená, pokud jste z Hradce, budu ráda, když přijdete. A pokud nejste z Hradce, tak bych vás chtěla pozvat na další živé vysílání, o kterém se dozvíte už během pár dní na mém Facebooku Detoxikuj život. A určitě se na vás budu těšit 22. prosince večer tady na facebookové stránce, potažmo na YouTube, a půjde o větší vánoční vysílání na téma, které si ještě včas dozvíte. Takže děkuju, že jste přišli, děkuju, že nazdílíte toto video, pokud vnímáte, že by někomu mohlo pomoct, a mějte se krásně.